Takže čau lidi, tady s nimi 53, už jsem nenatáčela, je to taky takový nějaký pátek. A tentokrát pro vás mám 7 otázek, který mi dávalo pár lidí. A takže začneme. První otázka je, jaká je tvoje oblíbená sladkost? Ty, co mě znají, tak už určitě vědí, co mám ráda, na čem úplně ujíždím. To je úplně největší věc, co mě může napadnout, prostě to je jako, když holka miluje kluka, líbám se, to je úplně, já vím, se dneska dělám, ale nepište mi teď! Takže, no prostě, je to promiňná, ale je to prostě dobrý, je to přesný dávka. Jsem ujetá na ně, no, nemůžu za to, je to úplně Němka. Chvilku. Tak, jdeme se vrát. Takže, to byla první věc, takže abychom se to zopakovali. Má oblíbená sladkost je přesndávka. Jo, a tím chci tady ve videu pozdravovat Marcelu Janovou, Alu Janovou, Terku Slavitinskou, Stavku Artikovou a kdybych na někoho ještě zapomněla, tak mi na Facebooku prostě napište, jo. Za druhý, co je tvoje oblíbený pití? Abych vás upozornila, nenávidím mlíko. Ne, kecám, že jste si všimli, je to bílý, je to mlíko, ale ne, úplně nejlepší pití je asi tak Energiák, co jinýho dodat. Za třetí, jaká je tvoje adresa? Tu neříkám nikomu. I když mě zajímalo, kdo mi dal tu otázku. Všichni vědí, kde bydlím. No tak nic. Čtvrtá otázka. Dáš mi svůj Facebook? Facebook nalezneš dole v odkazu videa. Za pátý, co sbíráš? Sbírám náramky. Už mám jeden, který už mám asi tak 2 roky. To je jedno, prostě sbírám náramky. Šestá otázka, předposlední. Jakou příchuť lízátka máš ráda? Takže mám ráda kolu, jahodu a to je všechno. No prostě tady ty dvě jsou úplně nejlepší. Jaká je tvoje nejhorší hláška, kdo mohl dát? No, tak nejhorší hláška je... Mé nejhorší hláška je... Prdelko. Ne, kecám, to se mi tak trochu líbí. Ale to je úplně ta nejhorší hláška, co mi kdo mohl dát, je, že mě nazval prcku. To je úplně nenávidím, když mi někdo říká prcku. A nejsem malá. Možná jsem malá, no zmenšuju se, ale to neznamená, že jsem prcek. No já nejsem prcek. Možná jsem tlustá, ale nejsem prcek. Ten, kdo mi to řekne, tak ho na místě zabiju. No i když to bych neudělala. No a tady to bylo všech 7 otázek a tím bych se chtěla rozloučit, takže čau. A ještě něco jsem zapomněla. Jo, většina lidí se mě ptá, jestli mám kluka. V odkazu najdete můj Facebook, v tom Facebooku najdete. Proboha, takový blbý otázky, ty vole, kdo je vymýšlel. A pamatujte, jmenuji Kasimírka Šejová. No to je můj Facebook, já vám to tam pak ještě napíšu. Ale nezapomeňte na přesné dávky, ty jsou úplně to nejlepší, co jste mi mohli kdy dát. Tak jo, čau.